Vítejte u naší úžasné talk show s našimi úžasnými hosty. Náš dnešní host je Míla Linz. Ahoj, já tě vítám. Přezdívka Rogy, to vzniklo jak? No, to je už hrozně dávno. To byl mladický impuls mladické debility. Když jsem měl na svůj první LARP a samozřejmě tam byla podmínka jako vymyslet si nějaký herní jméno. A mě nenapadlo nic lepšího, než tam dát jméno svého hrdiny, kterýho jsem tehdy psal. Což byl Rogy Weave. Psalo se to R-O-G-G-E-E, spousta písmenek. Což nikdo nedokázal vyslovit, takže z toho vzniklo Rogy a nějak se to udrželo už. Takže ty jsi spisovatel, jsi metodik městský knihovny v Praze, šermíř, mušketýr, šermíř a fantazák, takže i larpář. A v tuhle tu chvíli máš na účtu 3 knížky, 2 audioknihy, 2 příručky pro fantasy spisovatele a bezpočet povídek vlastně. Takže, jo. Takže jsi vlastně hrozný boháč, ne, v tuhle chvíli? Jo, já jsem si to spočítal. A s tím, jak moc neumím psát, tak mi zbývá ještě asi 67 let, abych byl milionář. A tak to není nic tak špatný. Já myslím, že jako do důchodu to mám jako správný, no. Budeš mít dobře, no vidíš, to není nic tak špatný. Tak jak to celý začalo? Proč jsi vlastně začal psát? Kde byl ten začátek? No, když to řeknu jako popravdě, tak jsem byl takovej ten nudný introvert, který neměl žádný kamarády, tak seděl u počítače. Doma jsem měl 286, to byl takový ten počítač, obrovská krabice, obrovský monitor, na tom černá a žlutá barva a fungovala tam jedna hra. A to je 602, což byl tehdy super moderní psací editor. A protože fungoval líp než ta hra, tak jsem začal psát, takže takhle to vzniklo. Potom někdy na gymnáziu, tak jsme byli na lyžařském táboře, kde samozřejmě probíhaly všechny takové ty pubertální záležitosti, včetně šikany a tak dále, tak abych jako se toho nemusel účastnit, tak jsem si napsal první povídku podle snu kamaráda, který to tam vyprávěl jako horor na noc. To byla výborná noc, pak jsme vyprávěli ještě o té legendě, jak Božena Němcová byla zlá, že? Protože teda její duch, že je hrozně zlej a jiný spolužák tak ztratil 500, takže z toho měl hrozný vítr a celou noc tam hledal 500, kterou měl pod postelí, tak jsme to svedli na ducha. Takže to takhle vzniklo a přišlo mi, že nejsem úplný kretén, co se toho psaní píče. Tak jsem začal psát dál. Pak jsem o tom psaní něco zjistil a zjistil jsem, že jsem úplný kretén. Tak jsem se několik let učil a pak to začalo už jako vypadat k světu. Takže nebylo to, že hnedka od začátku by si... V podstatě ne, jako já jsem tu první povídku poslal do nějaký dětské soutěže a tam jsem získal čestné uznání, což v té dětské soutěži znamená jako ano, umíš dávat věty dohromady a nejsi úplný debil. Ale nebylo to pořád jako, že by se to dalo číst, ale mě to pozbudilo, že jsem si říkal, jo, tak mám šanci, zkusím to, takže jsem pak psal několik let, asi tak jako 5-6 let, kdy mi to vycházelo v různých takových časopisech. Umisťoval jsem se v soutěžích na 10., 15. místě, naštěstí už je to dávno zapomenutý. Já už ani internet to nedokáže nikde najít, doufám. A v podstatě se mi dostávala zpět. Diplomy nějaký doma jsi nenechal z toho? Mám asi 2 někde schovaný. Ale během stěhování se to dostalo někam dospod do krabic, takže vůbec nevím kde. No ale v podstatě asi 5 let dostával jsem k tomu psaní nějakou zpětnou vazbu a pak vlastně ten zlom přišel, když jsem se dozvěděl, že existuje sci-fi fantasy workshop, což tehdy fungovalo tak, že tam člověk poslal poštou povídku a ta povídka poštou kolovala po 8 osobnostech, takže vždycky to někdo jako okmentoval, přidal posudek, zabalil do obálky, poslal to poštou, takže asi za rok jsem dostal odpověď zpátky, kde už to byly jako ne kamarádi, ale osobnosti. Třeba Jirka Procházka mi napsal velmi krásný posudek, kde mě nazval idiotem, kreténem, hovadem a jak umí všechny ty svoje slova používat, tak ale měl pravdu, jako ten posudek já do dneška si čtu, když něco napíšu, tak si to přečtu, zjistím, jestli tam ty chyby nemám. Takže on i skrz tyhle si drsný slova dokázal i v podstatě. Byl tam třeba Michal Bronec, kterýho teďka vydávám knížky, který mi napsal zase velmi dlouhý posudek, který byl stejně dlouhý jako ta povídka, možná delší. Ale zase tam ty věci byly prostě k věci a to byl takový první profesionální přístup, který se ke mně dostal. A vlastně ta povídka, kterou jsem na základě toho opravil, poslal do soutěže, tak vyšla v knížce, byla to moje první knižní publikace. Tak to je krásný. Což mě pozbudilo dál, no, tak jsem u toho zůstal. Čtenáři mají smůlu, že mě teďka mají všude plno. Ty jsi teda, zapíchnul jsi se v jakým žánru specifickým? Fantasy.
Čistě jenom fantazy. Zkoušel jsem jako různý jiný věci, zkoušel jsem steampunk, který si myslím, že se mi povedl, až na to, že to prej není steampunk, protože prej parní stroj nedělá steampunk. Takže to mi moc nevyšlo, zkoušel jsem nějaký sci-fi, ale to taky není moc dobrý, protože ta technika mi pořád jako moc nejde. Teďka jsem zkoušel povídku z druhé světové války o werewolfech, protože to mají do antologie, která se má zaměřovat jako na nácky a pojetí fantasy, takže uvidíme, jak to dopadne. Napsal jsem agenta JFK a Marka Stouna, což jsou díly série Mark Stone, že jo, kapitán pro dohled nad primitivními planetami, což jsou knížky takový tenouký. To byly výborné záležitosti, když mi bylo 14. Dalo se to snadno přečíst, byly to pořád stejné příběhy a vlastně to bylo úplně super, protože v době, kdy nevycházelo fantasy, tak to vlastně bylo skoro fantasy, kdy hlavní hrdina byl prostě fakt jako strašný mačo. Dokonalej, nejdokonalejší vesmírný prozkoumávatel, který vždycky vyletěl do vesmíru, tam svedl vesmírnou bitvu s pirátama, přistál na nějaký primitivní planetě, kterou měl prozkoumat. První, co bylo, že našel nějakou ženskou, se kterou se vyspal. Měl k tomu inteligentního androida, který mu pomáhal, který si taky našel nějakou ženskou, se kterou se vyspal. Došli ideálně do hradu místního krále, kde našli jinou ženskou, se kterou se vyspal. Krále zabil, vyletěl zpátky do vesmíru, tam se zase měl nějakou vesmírnou bitvu s pirátama a skončil doma, kde měl milenku, nejbohatší ženu v celém vesmíru, která prostě mu byla věrná i přes tohle sto. Takže pro mě to bylo jako úžasný to psát, protože jsem se vrátil do těch starých dob, kdy tohle sto vznikalo. Agent JFK je vlastně, cestuje skrz různý dimenze, takže i tam jsem vlastně to fantasy procpal. Takže i když zkouším jiný žánry, tak vždycky se vrátím k tomu fantasy. Mm-hmm. Tak v momentě, kdy ti to sedí nejvíc, tak je vidět, jak k tomu tíhneš zpátky. V tuhletu chvíli, co ti teda všechno vyšlo? Ideálně jmenovitě. Ježišmarja, povídek moc, nevím už. To nedáme moc dohromady, jasně. Knížek, vlastně ten Mark Stone, agent JFK. Pak mám sérii knížek z Černého hvozdu, což je můj svět, který si piplám už několik let a vznikají k tomu různý povídky a další knížky a mám vymyšleno do budoucna a tak dále, prostě velká série. S tím, že každá knížka by měla být samostatná, abych nenutil čtenáře si to kupovat celý, aby si vždycky koupili jednu a ty ostatní už si chtěli koupit, ne, že musí. A tam bude teď, ty vyšly vlastně dvě, s tím Černého hvozdu a Mrtví muži netančí a teďka vyjde na podzim, když to vyjde, tak vyjde další díl, nebo další knížka z toho světa, Když se pohne les. Pak jsem napsal dvě příručky pro začínající autory fantasy Středověký svět 1 a 2, což vlastně vzniklo na základě toho, že jako po roce různých soutěží a jak čtu workshopy, tak vlastně ty začínající autoři o historii nevědí nic, ale mají tendence psát fantasy a historický román, takový historický fantasy a tak a používají tam hrozný koniny, takže to vlastně je takový jako, já tomu říkám kulisář pro psaní fantasy, tam já nevím, jak vypadá středověký hrát a co nosili rytíři na sobě a tak, takový jako taková pomoc. A pak ty audioknížky, které vlastně za ně nemůžu, já jsem je jenom napsal, ale to hlavní, co tam vzniklo, tak udělal rétor Jiřík Pobuda, který začal vydávat audioknížky, dlouho to dělal tak jako koníček a pak je začal vydávat, takže toto jednou jsme se tak potkali a on říká, právě jsem dočet, teďka už nevím, co to čet. A přemýšlím, co budu dělat dál. A já říkám, tak načti mě. A on když se zamyslel, říká, jo. To zkusím. Tak z toho to tak jako vzniklo. Takže teďka už jsou na světě vlastně jedna audioknížka s tím Černého hvozdu, chystají se ty Mrtví muži, protože chceme, aby to vyšlo zároveň ta audioknížka s tou novou knížkou. A pak vznikla vlastně audioknížka zase s jiným rétorem, ke kterému jsem se právě dostal přes Jiříka. A to jsou povídky, které nikdy nevyšly dohromady jako knížka. Takže ta audioknížka je vlastně naprostý unikát, protože tam ty povídky z Černého hvozdu jsou pohromadě tak, jak nikdy nebyly, protože vyšly v různých zbornících, časopisech a tak. Jasně, jasně. Když takhle mluvíš, když takhle mluvíš ve těch tvorbách těch fantasy světů a takhle, tak já jediný, na co můžu myslet se svým mindsetem, jsou RPGčka, který já docela aktivně hraju. A jakoby vymyslet fantastický svět celý od začátku do konce, to je neskutečně obrovský, jak to mám říct, jako kus si ukousnout. Jo? Já se ve svým RPGčku jsem o to pokoušela, je to naprostá tragédie, co ti budu povídat. Proto jsou spisovatelský fígle. Mm-hmm. Třeba popisuješ jenom ten kousek světa, kde se to odehrává a zbytek mlžíš. Jo,
Funguje to celkem dobře. Vlastně z toho mýho světa tak se to odehrává na jednom malinkatém kousku. Sem tam je nějaká zmínka, že je něco jako jinde, že tam je velký císařství a nějaký korzář na jihu a já nevím co všechno. Mm-hmm. Ale potom se v těch povídkách v podstatě nemluví. Co jenom to tam je. Takže v podstatě stačí jedno malé městečko a sem tam nějaká zmínka a čtenář, pokud to autor napíše dobře, což nevím, jestli zvládám to velmi dobře, tak určitě. Má pocit, že ten svět je větší, ale přitom je to něco jako počítačová hra, kdy člověk jde po té hlavní ulici, ale když koukneš za roh, tak tam už nic není. Jo, jako víte, jak ta postavička jako najednou nemůže jít, protože tam je ten poutek, no, ale který se prostě nedostane. Naštěstí spisovatel určuje, kam postavička jde, takže jako no, hráč jasně, nikdy jasně, jako jasně. Nedojde k tomu, má pořád vede, pocit, jako, že vede to toho čtenáře za ručičku, čím už si sám, to je asi v pořádku, to. Teda zjišťuju, že to dělám úplně stejně. Tak jo, takže my jsme teda zjistili, že se dá tvoje tvorba i poslouchat na těch audioknihách. Mm. A co ještě další média, třeba vzhledem k tomu, že se znáš s Matym naším, nějaká jako vizuální. Jo, třeba. Máme vlastně výborné záležitosti, protože Maty, který sedí tady za tou kamerou, který je naprosto nejúžasnější, nejdokonalejší filmař na světě, tak rozhodně, jsme vlastně dělali trailery knižní, což před těma, já nevím, už je to 5 let, 4 roky, no prostě už je to hrozně, hrozně dlouho. Tak v té době vlastně knižní trailery nebyly. To byla novinka, která k nám přicházela. Český autoři to skoro neměli, když už to měli, tak to byla nějaká naprosto šílená, graficky špatná záležitost udělaná v Movie Makeru, kdo ví, jestli vůbec. Mm-hmm. A tak jsme si řekli, nebo já jsem řekl Matymu, protože jsem viděl, že točí, řekl jsem mu, natoč mi trailer. A on to vzal jako ve velkým, sehnal živý herce, udělali fakt jako kratičký příběh. A bylo to vlastně nestihli jsme to, protože nás předběh Juraj Červeňák, který měl trailer asi o 14 dní dřív než my, jako jeden z prvních českých autorů, ale myslím si, že jsme byli lepší. A pak vznikl ještě druhý na tu druhou knížku, který byl ještě lepší, protože to vzniklo v profesionálních kulisách. Někde tam byly jako nějaká tvrz a náměstíčko a studna, která se rozpadala, protože byla udělána, jako aby se rozpadala schválně. Dá se to najít na YouTube, takže i to vizuálno lehce máme. Tak ano, jako, to jsem si přesně chtěl, tak kam se, takový ždibíček, no. Kam se na to máme jít podívat na tom YouTube, jestli, kdybychom si chtěli podívat. No, nějak se to dá najít. Máme takhle link tady někde zhruba. Tak, každopádně, zásadní otázka je, jestli se teda dá tím psaním živit. Když záleží. Záleží. U nás. Asi dá. V podstatě to, co dělám já, že si píšu po práci, tak je to takový koníček. Píšu si, co mě baví, dávám si na čas, takže píšu jenom, když mě to baví, když ten čas mám, neřeším to. Mám z toho nějaký zisk, není to nějak jako super velký, ale v podstatě to psaní je koníček, který nepožírá peníze, ale sem tam jako něco vyplivne. Mm-hmm. Já k tomu ještě vlastně píšu články pro historický bulvar, takže to je ta věc, která mi dodává víc peněz. Ale to psaní beletry, tak jako mám já, tak v podstatě je zábava. Jsou autoři, kteří do toho jdou jako poctivě a na plný koule a mají to jako opravdu pracovní dobu, prostě, že píšou. A tam zase záleží na tom, co píšou, pro koho to píšou a tak dále. Takže se říká, že například jako psát kuchařky a životopisy herců je naprosto jasný způsob, jak vydělat peníze. Pokud ten člověk napíše 2 knížky ročně a ty 2 knížky jsou prodatelné, tak to může živit celkem dlouho, pokud to je správný grafoman a nepřestane ho to po 2 letech bavit, protože jako napsat 4 knížky za 2 roky není asi zrovna pro každýho. A pak jsou samozřejmě autoři, jako je třeba Kotleta, který tak jako ty knížky chrlí o 106 a prodávají se mu tak jako o 206. No, jasně. Takže dá. Kdo teda u nás jakoby se tím asi nejvíc, nebo jakoby, který spisovatelé u nás tím vyloženě živí, který jsou takový ty nejznámější, koho bys Kulhánek. Říká se, že Kulhánek, ale otázka je, jak to s ním teďka, když už jako dlouho nic nenapsal. Mm. Říká se, že Vývek, Vondruška. Dětský autoři se tím může být celkem snadno, ale ty vlastně se živí tím, že vydávají knížky, když píšou jako hodně, tak to vydávají, ale jezdí po besedách, po knihovnách a mají vlastně příjem jakoby z toho, takže oni jedou prostě půlku pracovní doby stráví tím, že objíždějí republiku, tam vždycky přijdou do knihovny nebo do školy. Udělej si nějakou přednášku, za to dostanou zaplaceno a ideálně, když jsou dobrý, tak prodají ještě knížky dětem. No, jo, takže v podstatě dětský autoři si myslím, že pokud chceš psaním vydělat, tak buď ty kuchařky, životopisy slavných, a nebo dětský knížky, když člověk umí psát. Mm-hmm. Jako těch autorů pár bude,
některý jako jsou takový pověsti, že třeba Vývek nese neživý psaním, ale prodává práva filmařům. A to jsou prostě věci, které tak jako trošku souvisejí. Jiní autoři se třeba živí tím, že zároveň k tomu překládají nebo píšou nějaký články nebo něco. Takže ono je to hrozně těžký říct, protože vlastně nikdo se tím pořádně nechlubí, protože ono i když jako člověk jako píše, jenom že píše, tak ty příjmy nejsou asi tak velký, aby se za to stálo chlubit, anebo jsou tak velký, že radši se tím nikdo nechlubí. Kdo ví, jak to je? Dobrá, no a ty teda, když se tím neživíš, tak ty se živíš jako knihovník, jestli jsem to dobře pochopila. A k čemu teda přesně v knihovně je Metody, když tam si přece lidi chodí jenom počívat knížky, že jo? Tam není potřeba nic dalšího, tak, metodiků tam je u nás hrozně moc. Každý je metodik na něco. Já mám vlastně na starosti kulturní a vzdělávací akce se specializací na mládež, což je oficiální titul, ale v podstatě jako jsem tam holka pro všechno, protože knihovna potřebuje nový čtenáře, protože jo, hlavní věc té knihovny je půjčovat knížky a ideálně, aby se ty knížky točily, protože pořád knihovna ještě žije ze statistik po toho, kolik se to vypůjčí a kolik máme zapsaných čtenářů a tak dále. I když vlastně ten náhled na knihovny se mění, protože s moderníma technologiemi a e-knížkama a vůbec jako dostupností informací, to, co knihovny byly předtím, že tam člověk šel pro informace, tak to dneska už není potřeba, to už všechno je na Wikipedii nebo někde. Takže ta funkce té knihovny se vlastně tímhle s tím mění a mění se vlastně z té informační služby na službu komunitní a pobytovou. Takže teďka začínáme se vlastně snažit, aby lidi do té knihovny chodili, i když vlastně tu knížku vyloženě nepotřebujou, aby tam přišli, něco tam zažili a ideálně si tu knížku jako odnesli. Jo. Takže pořád o ty knížky jde hlavně, ale děláme tam různé akce od akcí pro malé děti, kdy tam chodí právě školky, školy na různé besedy, přednášky, setkání, křty knížek a tak dále, až po dospělí, pro který děláme třeba spoustu různých kreativních workshopů, učíme je tam psát, učí se tam kreslit komiksy, učí se tam fotografovat, až po akce pro dospělí, což jsou takové jako přednášky právě, co se týkají různých témat, od cestování přes vědu až po literaturu, setkání s autorama, až po kluby seniorů, který tam chodí třeba háčkovat nebo se učit, jak vkládat věci na Wikipedii, protože znalosti mají třeba, že to jsou lidi, kteří mají klasické vzdělání, mají za sebou několik vysokých škol a mají spoustu času, protože jsou v důchodu, takže tam probíhají tyhle ty kluby vlastně pro všechny věkové skupiny, úplně všechno. Řekl bych, že je to hodně znát o těch knihovnách, ta moderní doba, jako upadají fakt hodně, když už je dneska vlastně všechno ke stažení do čteče. Právě, že neupadají, protože respektive jsou knihovny třeba na malých městech, kde, já to řeknu ošklivě, jo, jako Pražák, ale tam jsou lidi zaostalejší, co se týče těchto z těch technologií, takže si pořád ty knížky půjčujou. A ty velké knihovny ve velkých městech, kde vlastně ty lidi jsou mnohem víc technicky přístupnější, třeba Praha je na tom líp, že jo, takže lidi z Prahy mají víc možností, jak stahovat, jak číst ve čtečkách a něco všechno, tak my vlastně jdeme dopředu. My se snažíme držet krok s nima, takže není to tak, jako že by knihovny upadaly. Mění se. To je dobře. Ty lidi tam pořád chodějí, akorát, že už tam nechodějí pro to, aby si učili takovýhle štos knížek, ale přijdou tam třeba, teďka máme novinku, kterou v září budeme spouštět, budeme mít knihovní unikovku, jako možnost seznámení s prostorem knihovny, tak přímo v knihovně bude běžet unikovka a samozřejmě to navázané na nějaké knížky, aby si to lidi potom učili. A hlavně, aby rozpoznali tu knihovnu, aby zjistili, že vlastně tam není se čeho bát, že sice jsme byrokratická instituce, protože to prostě jsou všechny státní podniky, ale vlastně, že to je úplně v pohodě, že vlastně ta knihovna je fajn, že tam jsou časopisy, že tam jsou deskovky, že tam je spousta komiksů a že vlastně, když tam přijdou, tak je to tam prima. Příjemná atmosféra. Takže vlastně se to mění a ty lidi se začínají pomalinku učit, že vlastně můžou do knihovny, i pokud nechtějí přímo knížku. Mm-hmm. Samozřejmě velký vzor máme v knihovnách na severu. Švédský, dánský knihovny jsou tak jako 20-30 let před náma. Když jsme byli na exkurzi v dánském Aarhusu, tak to byla prostě knihovna naprosto úchvatná. To jako doporučuji si zkusit vygooglit. Tam to teďka rekonstruovali a přišli s přelomovou myšlenkou. My nevíme, jak budou za 10 let vypadat knížky, v jaký budou formě. Ale ta knihovna tady za 10 let bude. No, takže my neuděláme knihovnu tak, aby to bylo pro knížky, my uděláme knihovnu pro lidi. Takže udělali jako, vůbec se nestarali o nějaký regály a tak dále, to bylo podružné. Prostě udělali knihovnu, aby se tam lidi cítili dobře. A samozřejmě vzali to, co je důležité, že lidi se chtějí mít jako kde schovat, chtějí mít elektřinu, chtějí mít občerstvení, prostě ta základní pyramida toho Maslowa, že jo. A udělali knihovnu, kde třeba celý první patro je zároveň restaurace.
A mezi tím tam jsou nějaký regály. No, jasně. Zároveň vsadili na to, že vlastně je to knihovna téměř bez knihovníků. Tam na celém obrovském patře, což má několik set metrů čtverečních, jeden knihovník. Všechno si ty lidi musí vyřešit sami. Takže mají k tomu i ten přístup, že to je jejich knihovna, že to nikdo za ně neudělá, nikdo to za ně neuklidí, musí oni. No, a ta knihovna byla plná lidí. Fakt jako tam nebyl volný stůl a lidi tam prostě byli a četli si. Mm-hmm. Což je úžasná věc, která, a ještě k tomu samozřejmě tam mají takové vychytávky, jako že to mají otevřený 24 hodin denně a mají tam přijít jako otevřeno bez knihovníku a mají to spojený s úřadem a mají tam prostě spoustu dalších vymožeností, který my dalek dlouho mít nebudeme, protože to stojí miliony a miliony korun, ale prostě ten přístup jako je jiný už. Aha. A zdá se, že pokud si ty lidi jako tohle to přijmou, jakože ta hra má tyhle ty pravidla, tak to funguje. Jo, my se ještě pořád trošku válčíme s tím, že v knihovně má být ticho a knihovník je ten, který může dělat pšt. A jsou tam trošku třenice, takže to teďka jako se snažíme nějakým způsobem kumulovat, aby prostě ty lidi, kteří chtějí to ticho a tu studovnu, tak aby věděli, že má, já nevím, tady ten koutek a že v dětském oddělení prostě ten hluk vždycky bude, protože jsme radši, když tam ty děti jsou a dejme tomu, ať křičí v té knihovně. Ale je dobře, že jsou v knihovně, protože když nic jiného, tak když tam budou běhat a strkat do sebe, tak jim třeba na hlavu spadne nějaká knížka, která je zaujme. Tak to je skvělý. Já jsem jako právě měla pocit, že to trošičku upadá celá tahle kultura s tím přístupem k těm moderním technologiím. Vlastně jsem hrozně ráda, že to tak není. Já osobně knihovně dlužím za napsání obou svých prací absolventských, takže... My si to vybereme. Mně je to úplně jasný. Každopádně, ty jsi teda mluvil o obrovský spoustě akcí, které děláte. Hmm. Ta kreativita tam je úplně neuvěřitelná. Máte něco, co by se vyloženě dalo nazvat jako akcí pro geeky, nebo něco, kde by se geekové mohli vyloženě? Jednak máme ty workshopy, které jsou jako pro ty kreativní geeky, ale co se týče takových jako těch velkých akcí, kam může přijít každý, tak máme vlastně jednu, která je naše vlajková loď, což je Koniáš, knihovní kon, který se koná, teďka to bude 23. září v sobotu. 11. ročník už, což je hrozný číslo, protože když jsem nastupoval do knihovny, tak jsme to začínali dělat, což mi vždycky říká, jak dlouho už jsem v té knihovně a hrozně to roste, takže 11. ročník, což si myslím, že už je jako celkem tradiční akce letitá. Je to jednodenní záležitost, která se koná v ústřední budově, tak tam jsou, kromě toho, že tam je knihovna, tak tam jsou dole jsou sály, kde je velký kinosál, kde pouštíme třeba super filmy pro geeky. Teďka tam poslední, co byla, tak byla Wonder Woman. A kromě toho to občas je zadarmo, protože v rámci nějakých distribučních toků, tak tam občas nějaký takovýhle film prostě zadarmo je. Super. Takže si pamatuju, že myslím, že ta Wonder Woman byla zadarmo, nějaký ten Lego Batman byl zadarmo a tak dále. Takže, což si myslím, že pro lidi, kteří nemají na to, aby chodili do těch multiplexů, je naprosto úžasný. A navíc to máme 3D to kino, jo, takže jako... My jsme dokonalí, prostě knihovna je nejlepší, akorát to nikdo neví. Tak tam v těch sálech taky ještě malý sál, který je normální, prostě malý sál, tak tam probíhá ten Koniáš, což jsou různé přednášky spisovatelů, autorů, malířů, hostů a tak dále. Letos to máme zaměřený na český autory, každý rok máme nějaký téma, třeba předloni to byl steampunk, loni to byly cesty časem, tak teďka jsme si řekli, že zkusíme dát prostor českým autorům, protože Češi píšou mnohdy stejně dobře jako ty zahraniční. Máme podtitul, Maty tomu říká Fair Bulva, ale ono je to v Air Bulva, což samozřejmě, když to bylo napsané, znělo to krásně, no, pak to jednou někdo řekl nahlas a už bylo pozdě, protože už to bylo všechno napsané. Takže Fair Bulva. Mimochodem Epic natočil skvělý trailery, který v tuhle chvíli, kdy tady děláme rozhovor, tak je první trailer venku a ještě nějaký další budou, takže si myslím, že máme rozjetou spolupráci s výbornými partnery. A je to, návštěvnost tam je tak jako 200-300 lidí, což na jednodenní akci není vůbec špatný, protože vlastně ty lidi jako chodí pořád míň a míň, tak držíme se a myslím si, že jsme pořád dobrý. Loni jsme například udělali s Rebel Legion první Star Wars Reads Day, což je mezinárodní akce na podporu čtenářství, kterou mám vlastně na starosti a teďka já fakt nevím, jak ty organizace tam jsou, ale prostě je to oficiální. Star Warsový organizace, jasně. Je to oficiální a loni jsme se právě jako dohodli, že to zkusíme spolu, že ono to probíhá jako v knihovnách knihkupectvích na západě, jenom v těch knihkupectvích, tak jsme si řekli, že to zkusíme v knihovně a je to vlastně pro rodiny, pro děti,
různý soutěže, které probíhají v té knihovně. Je tam, já nevím, bylo tam nějaké dokreslování, nějaké hádanky, nějaké šermování s rytířema Jedi. Mm-hmm. Bylo tam čtení s rytířema Jedi, díky tomu nás knihovníci milovali, protože tam se dělala jako nějaká ta postava z těch Hvězdných válek a četli pohádku, kolem nich byly jako ty děti a poslouchali nábožně nějaký ten příběh z Hvězdných válek, takže knihovníci chodili a jo, oni čtou, to je super, ty to chceme. Tam přišlo asi 300 lidí, což bylo jako úžasný počet. Bylo to v té knihovně, bylo tam plno, chodili tam miminka oblečený do kostýmu, fakt jako nádherná akce. A pokud to vyjde i letos, tak bychom to rádi zopakovali. Máme tam takový menší problém s rekonstrukcí, že nikdo neví, kdy to bude. Takže teďka to v tuhle chvíli vypadá, že to bude. Takže snad to bude a pak máme nějaké jako různý menší akce, takový spíš komorní pro 20-30 lidí, nějaké jako mikrokoníky, nějaké setkání s autorama, křty a tak, takže. Myslím si, že toho máme celkem hafo. Je to velmi geek-friendly místo. Ano, spousta těch knihovníků, kteří to dělají, jsou taky geekové, takže my se realizujeme v tom, co nás baví a setkává se to s tím, že to baví i knihovnu. Ano, ano, tady v Geekárně máme spoustu lidí, co mají k tomuhle blízko. Myslím, že právě na Koně až tady i vysely plakáty už moc krát. Každopádně... Takhle to budou zase. Určitě, určitě. My domluvíme spolupráci v rámci rozhovoru. Každopádně ty teda děláš i literární workshopy. Co je přesně potřeba, aby se jich jako by člověk mohl zúčastnit a jak to pak celý probíhá od začátku do konce? Tak, potřeba, aby se jich člověk mohl zúčastnit, to, co je v knihovně, stačí průkazka do knihovny. My jsme velmi friendly vůči všem, takže za to nechceme žádné peníze. Takže u nás začínající autor nemusí platit ty 3-4 tisíce a víc, co ty kurzy stojí. Mm-hmm. My to máme prostě pořešený v rámci nějakých rozpočtů. Mm-hmm. Takže průkazka do knihovny. Ono se to i těm autorům hodí, protože správný autor by měl číst a nemusí si ty knížky pořád kupovat, že jo, stačí knihovna. Super. A těch workshopů vlastně u nás je několik, protože pokrýváme zase jako různý spektra žánrů, takže tam máme workshop jako pro lidi, kteří píšou jako normální knížky, když to tak řeknu. Máme tam workshop pro začínající teenagery, který je postavený trošku jinak než to třeba, co dělám přímo já, protože vlastně ty mladí lidi tak to ještě nemají tak, jako že se tomu chtějí věnovat dlouhodobě. Prostě to mají jako teď je to baví, teďka si chtějí něco napsat, teď se chtějí něco naučit, za půl roku bude bavit něco jiného. Takže se tam střídají, takže vlastně to jsou to jednotlivé setkání, různý drobný úkoly, a když je to baví, tak tam chodí pořád, a když je to přestane bavit, tak ne. A to v podstatě já jsem s tím začal jako ve snaze vrátit ten dluh, který se dostal mně, jak jsem říkal, že jsem dostal tu zpětnou vazbu a bylo to hrozně moc, tak jsem si říkal, tak to musím vrátit. A druhá, v té době jsme potřebovali nějakou akci do knihovny, tak jsem si říkal, tak to zase spojím. A je to tak, že vlastně ty lidi tam přijdou na 5 setkání v průběhu půl roku, během kterých píšou různý krátký textíky, nebo vlastně na začátku tam přijdou s celou povídkou, kterou si zkritizujeme hrozně, roztrháme ji tak, jak to jde. Pak píšou různý krátký textíky, na kterých si trháme, pořád se to trhá. A to má jako zaměření na různé oblasti, třeba píšou postavu, takže se soustředíme na to, jak popíšou tu postavu, jak vypadá, jak se chová a tak dále. A pak je to na prostředí, pak je to, já nevím, na nějaký děj. A na konci tu povídku, kterou jsme se na začátku roztrhali, tak napíšou buď znova, nebo ji opravěj, nebo prostě s ní něco udělají. A na konci potom, co vlastně projdou touhle s tou katastrofickou křivkou, protože vlastně zjistí, že neumějí psát, že to je všechno na nic a tak, tak to opravějí a zjistí, že to je lepší. Jo? Mm-hmm. Že vlastně se dodunutějí k tomu konci, protože spousta autorů prostě napíše první verzi, zjistí, že to nefunguje, zjistí, že ho to moc nebaví a jde dál, nebo píše pořád stejně a nemá tam žádný zlepšení. Takže v téhle chvíli vlastně oni zjistí, že se zlepšili, že to funguje a pak už je to na nich. Mm-hmm. A myslím si, že nejsem úplně špatnej. Protože z každé té skupiny prošlo mi s mých rukama 15 těch skupin, která je tak jako různě od 6 do 10 lidí, tak z každé té skupiny je aspoň jeden, který píše, publikuje a nějak se realizuje tím, že píše. Což mi přijde jako celkem dobrá věc, protože spousta začínajících autorů prostě jako spíš skončí, než pokračuje. No. Že tam ta výdrž, protože ono psaní je koníček jako na dlouhou tráť, to trvá hrozně, hrozně dlouho. Jo, ono v podstatě napíšeš povídku, pošleš ji někam do časopisu nebo nějakému nakladateli do knížky a pak to trvá třeba rok nebo dva, než to vyjde. S tím, že prostě tam jsou pak velký proluky mezi tím, jako když ti někdo k tomu něco řekne a já co, prostě trvá to dlouho, takže člověk, který jako to chce hned, tak jako zjistí, že ho to nebaví.
Jo, že to psaní je potřeba jako vydržet. Takže i tím, že vlastně oni se nějakým způsobem ty autoři snaží vydržet a koncentrovat se po delší dobu, tak přijdou na to, že vlastně pokud to vydrží, tak to vydrží i potom. No. Taky občas zjistí, že vlastně je to nebaví, že baví psát si do šuplíku nebo pro svý kamarády a že nestojí o to nějakým způsobem profesionálně na tom pracovat, že vlastně ten koníček jim potom už nedává tolik, jako když si píšou pro kamarády, kteří nejsou tak kritický, takže i to pro ně občas jako znamená hodně, protože jsem se setkal s případama, kdy vlastně autor něco posílal do soutěží a vůbec se mu nedařilo a pak vlastně přišel na to, že ty soutěže jako že je nepotřebuje. A od té doby si píše pro sebe a byl spokojený a teďka jako asi po 10 letech ten člověk jako napsal knížku, kterou bude vydávat. Jo, protože vlastně se přestal snažit tam něčím, co ho nebaví a věnoval se tomu jinou cestičkou, takže myslím ale, si... Ale jako celkově prostě je to běh na dlouhou trať a chce to trpělivost. Hodně, hodně trpělivosti. Takže pro každého, kdo se teď snaží někde něco napsat, tak... Ono vůbec jako napsat něco pořádného, ono se říká, že člověk by měl napsat první román, ten vyhodit a pak teprve psát něco úplně jiného a teprve s tím něco dělat, jo, že já nevím, napsat, já nevím, 1000 stránek, který člověk nějakým způsobem jako zpracuje, dostane k tomu zpětnou vazbu a pak teprve po těch 1000 stránkách se pokusí psát něco normálního. Ono pro spoustu lidí jakoby i může být poměrně frustrující to, že právě jakoby se to takhle hodně nedaří ze začátku, protože prostě ideální představa je, že na něco šáhnu a ono to najednou bude dokonalý. Ono to tak jako vypadá, že prostě jsou ty příběhy těch spisovatelů, že jo, Paulíny prostě napsal první knížku, vyšlo mu to celosvětový trhák, to dokážu taky, že jo. Ale ono už tam není to, že prostě Paulíny mu to zaplatili rodiče, není tam, že kdo ví, kolik toho napsal předtím. Jo, ty příběhy jsou prostě takový jako pohádkový. No. A je pravda, že jako jsou autoři, kteří přijdou a začnou psát a dej jim to, ale jich málo. Jsou to prostě takový ty zázraci, kterých je fakt jako malilinko a který jsou jako šafrán a zaplet pánu za ně. No, takže jo, psaní je těžká věc. A ne vždycky to jde, ale když někdo vydrží, tak většinou pokud vydrží a něco málo v sobě má, tak to řemeslo dokáže dostat tak, jakože ty knížky se dají číst a pak je to paráda. Takže vydržet a nenechat se odradit tím neúspěchem. A... Přesně tak. A jde to. No každopádně já ti teda děkuju za rozhovor. A já taky děkuju. Bylo to super, děkuju moc krát, pak se dohodneme na tom plakátu pro ten koneář. A měj se teda hezky, všechno nejlepší. Hele. Děkuju. S psaním a tak.